První srpnovou sobotu pozvali josefovští své přespolní sousedy, aby si společně zahráli fotbal. Místní starosta tento turnaj pořádá už 18. sezónu. Fotbalové hřiště se začalo plnit po jedné hodině odpoledne a postupně si na něm zahrála 4 mužstva. Pravidelně tady hrává domácí klub, nebo domácí kluci, kluci z Prušánek, kluci policisti poslední roky a poslední roky taky z Dolních Bojanovic. Nicméně před pár lety jsme tady měli družební manšaft ze Smolínského nebo z Kůtu, takže to býval mezinárodní fotbalový turnaj, ale teď to hráváme tady v tom ránku okolí. Zahájí se turnaj, potom proběhnou vlastně v uvozovkách semifinále, čili dva zápasy postupové. Ti, kteří prohrají, tak hrají o třetí místo a ti, kteří vyhrají, tak hrají finále. Hraje se přes celé hřiště, jsou pravidla stejná jako při klasickém fotbale? Pravidla jsou stejná, tak jako při standardním fotbale, akorát samozřejmě ten čas je kratší, hrává se 30 minut. Pojďme. Jaký je vůbec fotbal v Josefově? Fotbal v Josefově je krásný. Máme tady takové téměř brazilské hřiště, trošku hrbaté, specifické, takže ty naši kluci jsou na to zvyklí, takže mají de facto výhodu domácího prostředí. My soutěž nehrajeme, nicméně z Josefova se rekrutují a rekrutovali hráči tady v okolních obcích, hráli v Prušánkách, já jsem hrával v Prušánkách i v Dolních Bojanovicích, takže fotbal se tady hrával od nepaměti a hrával se dobře. Ani velké horko fotbalistům nevadilo. Všechny plánované zápasy poctivě odehráli. Pro fanoušky poschovávané ve stínu bylo připraveno občerstvení a pro sportovce pak měli organizátoři nachystané věcné ceny. Poháry pro vítěze a cena pro hráče, který nastřílí v turnaji nejvíce gólů, to vše bylo po skončení rozdáno. Můžete nám představit, za koho vy jste tady dneska hrál? Za Dolní Bojanovice, které je sousední obec Josefova a jezdíme sem vlastně pravidelně. Tohoto turnaje se zúčastňujeme. Máte dvě ceny, co to konkrétně je? Tak stal jsem se nejlepším střelcem tohoto turnaje, dal jsem nejvíc branek a první místo jsme obhájili jako loňský rok, takže nás to těší, že jsme zůstali na tom místě, jak jsme byli minule. Nejvíc branek to znamená kolik? 4 góly jsem dal. Ještě doteď jsem dělal závodně, takže i když mám v celku již nějaký věk, tak stále se udržuji, že trénuji dvakrát týdně a jednou týdně hrají zápas. Kromě fotbalového klání pro přespolní sportovní přátelé pořádají v Josefově také oblíbený turnaj ulic. A i když je tu ulic jen 7, místní si opět rádi přijdou zahrát.